Ahoj kytaristi, vítám vás ve studiu The Barn. Dneska jsem si pro vás připravil takový krátký dokument o tom, jak se vyrábějí IRka, impulzy, nebo chcete-li otisky, zvukové otisky kytarových boxů pro vaše IR loadery, Kempry, Helixy a podobně. Jak asi mnozí z vás víte, tak už delší dobu spolupracuju s Coffee Audio, hraju na jejich bedny, které já osobně pokládám za ty úplně nejlepší kytarové bedny na světě. A před nějakým časem jsme se rozhodli, že uděláme IRka, impulzy, vlastně celý jejich produktový řady. Jako první jsme dělali támhleto latéčko, moje latéčko, v kterým je Redback a Creamback. A dneska je na řadě tahle velká bedna, to je Lungo 4x12, která je osazena 2 V30 a 2 K100. Dnešní díl je spíš takový bonusový díl, neberte to jako nějaký tutoriál nebo návod, protože ta problematika tvorby IR je poměrně obsáhlá a sofistikovaná. Berte to spíš jako takový nahlédnutí do mýho pracovního dne tady ve studiu The Barn. Takže tohle je Lungo 4x12. Překrásný kousek s nádhernou povrchovou úpravou. A jak už jsem zmínil, tak přímo tady v tom kuse je kombinace 2 V30 a 2 K100. Práci na impulzech začínám vždycky vlastně takovou klasikou, což je kombinace 2 SM57. A začínám na pozici, kdy oba mikrofony jsou namířený úplně na střed reproduktoru. Takhle je to dlouho součástí mý workflow. Vlastně dostanu mikrofony do fáze, zjistím, jestli všechno hraje tak, jak má. A vlastně až následně začnu řešit pozici mikrofonu, která je použitelná pro nahrávání. Vidíte, že používám metr. To dělám vždycky, když potřebuju dostat mikrofon na nějakou stejnou pozici. A do normálního papírového sešitku si píšu prostě takový souřadnice, kde mám zaznamenaný pozice, který mi nejlíp zněje, který nejlíp hrajou. Mikrofony jsou postavený a já se odeberu do režie a pomocí klasického lampového zesilovače nastavím nějaký iniciační zvuk. Ten základní zvuk postavím na zesilovači Randall RM100 s modulama Satana, Matchbox a Selma. V podstatě v tuhle chvíli jdu normálně nazvučit aparát, jako kdybych chtěl nahrávat. Akorát to pro mě vlastně bude sloužit jako takový referenční sound, jako takový referenční nastavení. Oba mikrofony si už v pultu svedu do submixu a nahrávám jenom jednu stopu, už smíchaný 2 mikrofony do sebe. A jelikož jde o co nejvěrnější zachycení zvuku kytarového boxu snímaného 2 mikrofonama, tak nepoužívám ani žádnou ekvalizaci, pouze spodní spektrum basy mírně kultivuju ekvalizerem.
To, co teďka dělám, je to, že vlastně poslouchám ty jednotlivý mikrofony solo, jednotlivý reproduktory zvlášť, nebo je míchám do sebe, zkouším různý poměry, aby ten zvuk byl co nejvyváženější a samozřejmě taky kontroluju, jestli jsou v pořádku fáze a jestli prostě všechno hraje tak, jak má. Jinak jsem nastavení samozřejmě testoval i na čistý a crunchový zvuky, ale tu část procesu jsem z časových důvodů nefilmoval. Myslím, že jo. Teď do řetězce zapojím místo lampového zesilovače Solid State zesilovač a je na čase otestovat, jestli všechno funguje. Jo, funguje. Takhle zní stimulus signál v režii. A takhle to vypadá v Live Room přímo před bednou. No a přesně tohle tady budu poslouchat ještě další 4 dny, takže super. Tak, pomocí speciálního softwaru jsem vyrobil první impuls, no a je na čase ho otestovat. Tohle je jeden z finálních impulzů, který jsem dělal už před časem z mýho latéčka. A tohle je impuls, který jsem vytvořil právě před chvilkou. Ještě nezbytná kontrola ve sluchátkách. Jinak tohle rozhodně není finální zvuk, on je takový hodně jedovatý právě, protože oba dva mikrofony jsou přímo na střed namířený. Ale ten základ tam je a je na čem stavět. Jo, to je ten první impuls, ten je takový hnusnej, protože jsou oba dva ty mikrálky na střed. Teď oba mikrofony i pomocí metru nastavím do té produkční polohy a udělám první impuls tak, jak by měl být. A opět vlastně výroba každého toho impulsu je taková vlastně trošku kolbenka, protože musíte udělat několik úkonů, díky kterým vlastně ten impuls vyexportujete do té potřebné formy. A k testování používám Fortin NTS Suite od Neural DSP, eventuálně Kemper. A je to. Tak, já jsem právě dokončil první fázi tvorby impulzů. Tady šlo o kombinaci 2 SM57 a tentokrát jsem se rozhodl jít takovou trošku jako jinou cestou než minule. U těch minulých IRek, co jsem dělal na latéčko, tak jsem pracoval i s takovým jako jiným svým systémem, který trošičku pracuje i s face cancellingem a podobně. Ale tam se vyskytnul problém, že vlastně potom
Ve chvíli, kdy jsem dělal impulzy solo reproduktorů, tak ty některé kombinace nefungovaly, prostě se odečítaly fáze. Takže tentokrát už jakoby neexperimentuju a dělám to opravdu jako velmi jednoduše, aby to uživatele prostě nemátlo, aby jim fungovalo všechno. Takže já jsem teďka otestoval první sadu IR, hraje to fantasticky, máte se fakt na co těšit. No a já jdu vyměnit mikrofony. Jako druhou kombinaci udělám SM57 a Sennheiser E906. To je taky v podstatě taková jako klasická standardní kombinace, která se hodně používá. Oba ty mikrofony se vystřídají u obou reproduktorů a z každý vlastně tyhle kombinace udělám tak 3-4 pozice. Hotovo a jdeme zpátky do režie. Tady už vás z toho výrobního procesu trošku ušetřím, hodně to zrychlím. Takže jdeme hnedka testovat. To, co dělám teď, je impuls samotného Sennheiseru E906. V každý vlastně pozici, v kterých se ty mikrofony nacházejí, tak vlastně udělám ještě jejich solový impuls. Jako třetí v pořadí tady máme další set, další kombinaci a tentokrát budu kombinovat SM57 s Royerem R121. Tohle je páskový mikrofon, který má naprosto jinou charakteristiku než všechny ty dosavadní mikrofony, které jsem používal. Takže v kombinaci s nima jsou ty výsledky potom opravdu jako skvělý. Takže teďka jsem udělal ten první IR-ko, kombinace Royera a SM57 a jdu to otestovat. Vznikla chyba při exportu. A něco jiného. Páskový mikrofony celkově mývají vždycky hodně basů. Oni jsou skvělí třeba na crunchový zvuky nebo na čistý zvuky, a na ty high gainový vždycky spíš jako v kombinaci a musí se na to udělat speciálně zvuk, takže já to teďka musím trošku upravit. Takže teď si mikrofony hodím do jiného mixbasu a přichází právě chvíle, kdy je potřeba trošku skultivovat to spodní spektrum. Takže udělám novou verzi s jiným ekvalizérem. To vypadá trošku jinak. Testujeme. To je mnohem lepší. Možná to snese trošku basů. Přece jenom přidat na 3 decibely.
Jinak v tuto chvíli dělám impulzy přes solid state zesilovač, to je v podstatě HiFi zesilovač vlastně s tím plným rozsahem 20 až 20. Ty jsou na dělání impulzu nejlepší, protože vlastně pokryjou celou tu šíři frekvenční a je to opravdu věrný otisk té bedny, respektive toho reproduktoru. Ještě budu dělat impulzy lampových přes lampový zesilovač. To už je potom to už jsou potom impulzy s takovým jako jiným charakterem. Nejsou úplně vhodný na použití vlastně s lampovejma věcma nebo třeba na hodně zkreslený zvuky, protože tam už vlastně dublujete to, co přidávají lampy do toho zvuku, takže je tam třeba problém i jako s nějakým fázovým posunem a nezní to úplně dobře, ale třeba vlastně pokud hrajete třeba opravdu jenom čistou kytaru do zvukové karty a bez jakýkoliv simulace hlavy nebo komba nebo nějakého zesilovače, na to pověsíte jenom vlastně tu simulaci toho reproduktoru, tak to zní velmi dobře. Hodí se to třeba na funky nebo na popový jemný kytary a podobně. A teď jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl dělat. No, to jsem prostě celý já, no. Vždycky se zakecám a škoda slov. Tak třetí test. Kombinace Royera a SM57. Teď mám takový tušení, že by to mohlo být ono už. Výhoda těch páskových mikrofonů je ta, že vlastně vy je můžete dát před ten reproduktor úplně před ten střed a oni se docela dobře poradí s těmi jedovatýma vejškama, takže nepřijdete o ten atak, ty vejšky jsou pak takový jemnější a nemusíte přidávat na ekvalizer. Jsou to opravdu velmi dobrý mikrofony, ale jak říkám, fungujou, co se týče třeba takhle zkresleného zvuku, většinou v kombinaci s něčím dalším. Ale pokud chcete zvučit třeba různý vintage, komba a podobně, tak 121 od Royera, to je prostě jako jasná volba. No a poslední kombinace mikrofonů, kterou budu dělat tady pro to Lungo, je Royer 121 a Sennheiser E906. Zase ty mikrofony se dobře doplnějí a dají zase spoustu jiných barev než ty jiné kombinace, logicky. Tuhle kombinaci mám mimochodem strašně rád na různý crunchový nebo čistý zvuky a v podstatě výhradně tu kombinaci používám, když zvučím svoje kombo. U téhleté kombinace je dobrý věnovat i pozornost dobrýmu sfázování. V opačném případě to může dělat dost neplachu. Tak, teď jsem vlastně testoval první impuls kombinace 906 a Royera. Funguje to výborně. Dokonce se mi líbí i tentokrát samotný Royer na těch jednotlivých reproduktorech. Je vidět, že ta bedna prostě hraje dobře a dobře tlačí na ten mikrofon, takže to není vůbec jako zahuhlaný, nějaký jako přebasovaný a podobně. Prostě funguje to výborně i solo tady ten mikrofon, což mě docela překvapilo.
Takže půlka práce je v podstatě za mnou. Vy jste se mnou v rychlosti projeli 2 12-hodinový pracovní dny tady ve studiu The Barn. Mě ještě čeká vlastně to samý, akorát s jiným zesilovačem. Jak jsem se zmínil už předtím, bude to lampový zesilovač a pak samozřejmě ještě nějaký jako postprodukční věci, konverze na jiný rozlišení a podobně. No a možná, abych vám trošku zjednodušil rozhodování při nákupu a při rozhodování, jestli třeba si ty impulzy koupíte nebo ne, tak jsem pro vás vybral pár takových ukázek a vy si je teďka můžete poslechnout. Tak jsme u konce dalšího dílu. Dneska to bylo opět něco trošku jiného. Já doufám, že vás to bavilo, že se vám to líbilo. A pokud ano, tak určitě nezapomeňte tady dole pode mnou dát odběr mýho YouTube kanálu a nezapomeňte na ten zvoneček, to vás upozorní, že je něco venku. Samozřejmě připomínám i svoje profily, jsem na Instagramu, jsem na Facebooku, lajkujte, sdílejte a já se s vámi budu těšit. Nashledanou příště, mějte se fajn a čau.